vaši soutěž ve slalomu na čemkoliv. Vychutnajte si legendu mezi našimi komédiami. Já vám slibuju, že tak skvělý týden jste nikdy v životě nezažili. Plnou tých nejbláznivějších nápadů. Ty budeš jezdit na sjezdovce s kočárem? Chci a prdí taky hadí. Za chvíli tu máte připadov. To nechte nám. Alberte, teď už toho mám právě dost. Kamarádi, my vám ti medaile přivezeme. S tebou mě baví svět. V středu o 20:35 na Jojke.